Hlavním posláním městské policie Plzeň je zajistit veřejný pořádek ve městě a tím přispívat ke zvýšení pocitu bezpečí obyvatel. Strážníci dohlíží na dodržování pravidel občanského soužití, dodržování vyhlášek a nařízení města, ale podílí se také na prevenci kriminality ve městě. Zaměřují se na veškeré protiprávní jednání, kam mimo jiné patří udržování čistoty veřejného prostranství, odkládání odpadů mimo vyhrazená místa, mapují dlouhodobě odstavená vozidla a autovraky. Dohled strážníků se týká také dopravní situace ve městě. Řeší parkování vozidel a placení poplatků v parkovacích zónách. Dohled na přechodech pro chodce v blízkosti škol. V případě potřeby mohou usměrňovat dopravu. Městská policie v Plzni má celkem 7 služeben, které pokrývají celé území města. Kromě motorizovaných hlídek nebo cyklohlídek je při výkonu služby kladen důraz zejména na běžnou pochůzkovou činnost. Základem práce strážníka je všímavost a místní osobní zlost. Při svých úpustkách strážníci kontrolují i odlehlá místa v příměstských zahrádkářských koloniích. Tady ve Hřbitovní ulici zajistili dobrovešní strážníci v jedné z místních chatek dvojici nezvaných hostů. Vylomená plaňka u plotu a vyšlapaná cestička v vysoké trávě v nich i hned zbudila podezření a vydali se místo zkontrolovat. Brzy narazili na rozbité okno, uslyšeli příštěkot a lidské hlasy. Muže a ženu, které uvnitř nalezly, zajistili a předali policii. Základním článkem je okrskový strážník. Ten působí ve svěřeném okrsku a proto ví přesně, kde jsou v lokalitě problémová místa. Znalost rajonu je jeho nespornou výhodou. Strážníci získává důvěru obyvatel v lokalitě a pomáhá jim řešit nejen záležitosti spojené s oblastí bezpečnosti a veřejného pořádku, ale poradí a pomůže i v dalších věcech. Městská policie Plzeň je zapojena do projektu Smart City – chytré město. Strážníci využívají při výkonu služby moderní technologie. Těmi jsou například digitální radiostanice, osobní kamery, městský kamerový systém nebo informační systém MP Manager. Během svých pochůzek strážníci vyřeší spoustu situací a ne vždy se jedná o porušení zákona nebo obecných vyhlášek, jde i o záležitosti, které jsou součástí běžného života. Strážníci pomohou s vyřízením úředních záležitostí, nasměrují občana do místa jeho cíle, v případě zranění poskytnou prvotní zdravotní pomoc před příjezdem zdravotnické záchranné služby a podobně.